Zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks a máme tady další den společně s adventním kalendářem a proto nás čeká další speciální nabídka, na kterou se samozřejmě společně podíváme a velmi podrobně a profesionálně si ji zanalyzujeme, abychom zjistili, jestli se vyplatí a nebo jestli se vyplatí opravdu hodně, protože obvykle ty nabídky z adventního kalendáře se vyplatějí. Otázkou je, jak moc, že jo? A hlavně, jaký teda vlastně jsou ty tanky, které tam v tom adventním kalendáři se nacházejí. Dobře, pojďme to společně zjistit. Pojďme teda rovnou na adventní kalendář. Samozřejmě možná někdo z vás teďka říká, Konvi, jak je možný, že včera si nenatočil video o adventním kalendáři, ty si nám prostě tuhletu sérii slíbil, tak co se děje, jak je to možný? Včera v adventním kalendáři byla M6A2E1 a mluvili jsme o ní na streamu, dokonce jsme ji na streamu i testovali, takže prostě jo, video už jsem potom nevydával, protože jsme to prostě všechno tak nějak řešili na streamu, který trval asi 7 hodin, takže kdo prostě chtěl, tak se tam zastavil, mohl se i zeptat na tu M6 a spousty z vás se na to i ptalo, takže jsme se k tomu docela dost i společně s Tamasem vyjadřovali. Dneska tady máme nabídku na VZ-121FT, čínský prémiový stíhač na 8. týru. Samý osmičky zatím, co? No jo, TS5, Raumpanzer, M6A2E1 a teďka další osmička VZ-121FT. Tady ten čínský osmičkový stíhač je v prodeji velmi často. Ať už v adventním kalendáři, nebo když byl festivalový jarmark, prostě vždycky, když je nějaká takováhle příležitost, tak se tam objeví v prodeji. Velmi často se potom objevuje i přímo v normálních, jakoby, takových těch tancích osmé úrovně, jakoby pro ten týden, jo, takže je to fakt vozidlo, který asi, no, není příliš prodávaný a proto se objevuje velmi často ve velmi výhodných nabídkách. Věřím teda, že i dneska ta nabídka na ten tank bude asi docela dost výhodná. Samozřejmě si hnedka na začátek přijmeme misi a pojďme se teda podívat, za kolik to VZ-ko můžeme koupit, protože to je důležitý, že jo? První, co nás u každého prémiáku zajímá, je cena. Aspoň teda, jo, většinu lidí asi první zajímá cena, potom kvalita tanku. Můžeme ho koupit za 7990 goldů? To mi zní jako dost náhodná cena, ale dobře. Původní cena je 9400. Počkat, původní cena? Ono se přeci normálně nedá koupit za goldy, ne? Nebo dá? Každopádně my si opět koupíme těch 25 misí na 5násobek zkušeností speciálně pro tenhle ten tank a místo do garáže. To se prostě vyplatí, že jo? Výborně, takže potvrzuji. A jako 7990, no tak je to celkem fajn cena, ale to už se pomalu blížíme k tomu, jo, on se dá normálně koupit, jo, dá, aha, dobře, tak to jsem si teďka nebyl úplně jistý, ale dá se normálně koupit, dobře, takže v podstatě to, že je v adventním kalendáři, tak ho můžeme jako koupit ve speciální slevě, která je dost dobrá, ale zase na druhou stranu to není žádná mega super sleva, jo? Jako kdyby to chtěli fakt úplně brutálně udělat, tak by dali třeba 50% slevu, no, ale i tak je to celkem fajn. Jen je to sleva, kterou občas najdeme i třeba v rámci některých různých speciálních akcí, které najdeme na hlavních stránkách, ale dobře, jaký vlastně to VZ-ko je? Ta cena je férová a kdo má spousty goldů a neví co s nima? Tak pro něj to je samozřejmě ideální tohleto, jo? A může si vybrat nějaký tank z adventního kalendáře. Tady ten stíhač je takovej docela, no, nebezpečný zabiják, takovej nebezpečný čertík mezi stíhačema. Proč? Protože tohle je takový stíhač, který se dá hrát i jakože kempíte, střílíte to z dálky, ale dá se to hrát i agresivně, protože to má pancíř 120 zepředu a to je dost dobrý. Pokud teda narazíte na nějaký ty osmičky, je dost pravděpodobný, že vás nebudou prostřelovat úplně každou ránou, zvlášť pokud budete vyžít nějak na nějakém dobrém místě. No pokud jste mezi devítkama nebo desítkama, tak tam už vám prostě nezbývá nic jiného než to klasický kempení. Já přemýšlím, jestli jsem s tímhletím tankem vůbec někdy hrál. Jo, nehrál, podívejte se na to, já jsem s tím tankem ani nehrál, takže já vám tady budu povídat teďka o tanku, se kterým jsem nehrál, je to vůbec možný, dá se to? Ano, dá, protože VZ-121FT se dá velmi lehce přiřadit k podobnému vozidlu, který je o týr níž a se kterým jsem hrál, a to tedy k SU-122. No, to je takový ten prémiáček, jo, který dokonce i v hledobě vypadá velmi podobně, takže tam asi, jo, i nějaká prostě historická podobnost bude, jo, můžete porovnat sami. Ta podoba je dost jasně vidět, že jo? Rozdíl je teda takovej, že VZ-ko trošku víc spoléhá na ten pancíř, protože má ten pancíř trošku lepší, no a stále si zachovává ty ostatní velmi dobrý věci, jako je fajn pohyblivost, maximálka 50 km za hodinu, zrychlení 16 a krásný poškození za minutu, bez nabijáku, bez té posádky, jo, kterou bychom tady mohli mít, 2810.
Tady ten tank, který má výborný poškození za minutu, dobrý pancéřování, dobrou pohyblivost. Mezi osmičkama ho můžete hrát agresivně, mezi vyššíma týrama prostě kempíte a střílíte to z dálky. Jo, jako občas trošku pozlobí dělou tohoto tanku, ale i tak se to s tím celkem dá. Stíhač je to dobrý. To, že jsem s ním nehrál, tedy jakoby není kvůli tomu, že by ten stíhač byl špatný, ale je to kvůli tomu, že prostě mám spousty jiných prémiáků, který mě baví víc. Mně třeba zábavnější přijde M6, která byla v prodeji včera. Ale i VZ-ko je rozhodně dobrý stroj. Jako dokážu ocenit, že ten tank je dobrý a dokážu i posoudit z toho, že jsem třeba hrál s lidma, který ho mají, že jsem jaksi jako vyslechl jejich názory, anebo že jsem ho taky potkal na bojišti proti sobě. Takže vím, co dokáže odrazit a naopak jakou škodu dokáže napáchat. A to docela velkou. Takže je to takovej poloagresivní stíhač, u kterého se vždycky musíte pořádně přizpůsobit tomu, v jakém jste matchmakingu a v jaký jste mapě. Jo? Je to strašně důležitý. Pravděpodobně s tím tankem každá bitva bude úplně jiná. Takže za mě je to fajn tank, nabídka, je to jako dobrá sleva, ale není to nic, co by vás prostě najednou ohromilo, že jo, takovýhle super tank, ten prostě musím mít. Myslím si, že budou ještě lepší stroje v adventním kalendáři, ale tenhle ten stíhač je i tak parádní. Samozřejmě i vy mi napište vaše názory na tenhle ten stíhač dolů do komentářů, protože jak vidíte sami, já s tím nemám žádný bitvy. Proto rozhodně teda vaše názory v tomto případě budou důležitější. Takže napište do komentářů, pokud máte tenhle ten stíhač, pokud jste s ním nějakou bitvu hráli, co si o něm myslíte, nebo pokud teda jako jste na tom stejně jako já, tak klidně taky můžete, že ho posoudit, ale když to tak to na mě připište, že hele, já jsem s tím tankem nikdy nehrál, ale myslím si, že je takovej, takovej, takovej a takovej, přijde mi dobrý, nebo přijde mi naopak špatný, protože bitvy jsou takový a takový. Jo, prostě klidně se tam rozepište trošku v těch komentářích. Na dnešní den je koukám opět nějaká ta mise z adventního kalendáře o zálohy. Získejte ocenění účinná palba. To je myslím na střed stejný poškození jako kolik máte HPček, takže poměrně jednoduchý a je to záloha na XP pro posádku plus 200%, na normální XP plus 50% a na kredity plus 50%. Hlavně ta záloha na ty kredity je velmi pěkná, jo? Takže doporučuji opět přijmout misi a splnit. No ode mě tohle z dnešního videa bude pomalu všechno. No jen se na to VZ-ko podívejte, je krásný a dokonce nahoře nemá ani žádnej větší weak spot. A pancéřování má, palec nahoru. Pokud se vám tohleto video líbilo a souhlasíte se mnou, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Udělá mi to velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet a nebo se můžete připojit k našim členům, možná rovnou i k našim sponzorům. Samozřejmě mi napište nějaký superový komentáře, napište mi vaše názory na tenhle ten tank a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a zatím, čau!